moje jméno je Veronika anebo Ariko. A zase vám tu natočím nějaké video. Ahoj, moje jméno je Veronika nebo Ariko a vítám vás tu zase po měsíci u dalšího přečtena. Tentokrát musím říct, že jsem přečetla docela kopičku, s čímž ještě k tomu nepočítám audioknížku, kterou jsem vyposlouchala a možná vám ji ale taky ukážu. Doufám si tvrdit, že srpen byl tak jako napůl úspěšný, napůl neúspěšný měsíc. To zjistíte hned, co vám řeknu, co všechno jsem přečetla a jak se mi to líbilo nebo nelíbilo. Jako první knížku, po které jsem sáhla, tak bylo Tajemství žlutého domu od Amandy Hampson. Je to novinka z nakladatelství Baronet. Já jsem tuhletu knížku dostala na recenzi od ČBDB, takže přímo od domovského serveru. Myslím si, že psaná verze této knížky, nebo recenze na tuto knížku už je přímo na webu, takže se na ní můžete podívat. Možná vám ji dám i dolů, když si na to vzpomenu. Pokud ne, tak říkám na ČBDB. Tohle je knížka, o které já jsem si slibovala úplně něco jiného, než z ní nakonec vylezlo. Mělo to být, nebo takhle, znáte mě a anotace. Očekávala jsem, že to bude budovatelský román z jihu Francie o tom, jak se mladý manželský pár odstěhuje a jak mu jim to radikálně změní jejich život a smýšlení. Ono to tak úplně nebylo. Byl tam ten mladý pár, který se odstěhoval na jih Francie a měl tam nějaké nevyjasněné, nevím, neschody mezi sebou, které jako hrozily, že vypuknou v nějakou úplnou rozepři mezi těma manželama, anebo že se právě díky té jižní Francii stmelí, ale bylo to tam pořád takové jako zvláštně naťuknuté a nedořešené a pořád jste si říkali, no tak co bude ten hrozný problém, který mezi nimi je. No a potom tam je ještě jeden stárnoucí manželský pár, který v jižní Francii už žije nějaký ten pátek, vy nevíte proč, ale taky pořád je tam ten zvednutý ukazováček, že tam se asi stalo něco nekalého. No a tyto dva páry se setkají a začnou se jistým způsobem přátelit a najednou zjistíte, že pod tím povrchem je mnohem víc, než to na začátku vypadalo. Všechno je to ale tak zvláštně pokroucené, že si pořád říkáte, tam bude něco bombastického. No to není nic bombastického. A napříč celou tou knihou jsem se hodně nudila, nebavila mě. Ten příběh byl lehce nějaký o tom, že závěr byl totální slátanina a pro mě až dost jako morbidní. O tom ani nechci mluvit. Aniž bych vám cokoliv spoilerovala, prostě je to o životě v jižní Francii dvou zvláštních párů, o kterých si budete možná myslet, že zažili něco nečekaného a ve skutečnosti se z toho vyvrbí úplně něco jiného. Tahle knížka se mi nelíbila. Dočetla jsem ji ze sestrvačnosti, poputuje určitě dál ve své knihovně, ji nebudu chtít, dala jsem jí snad 2 hvězdičky z 5. Pokud chcete, přečtěte si tu psanou recenzi a pokud chcete, přečtěte si i tuhle knížku, pokud si na ní chcete právě udělat svůj vlastní názor, ale já říkám sama za sebe, že tahle knížka ne. No a potom jsem si řekla, že si spravím trochu chuť a vezmu si knížku, která bude rychlá, nebo lépe řečeno krátká, a od autorky, kterou mám oskoušenou. Tak jsem si vzala Karolínu Světlou a jejího Černého Petříčka. Tohle to je tady ta stará nějaká edice Československý spisovatel. Je to takováhle hubená záležitost a ještě k tomu majinkatá. Takže jak říkám, myslela jsem si, že to bude raz dva a že mě to tak jako příjemně pohladí po duši. Je to zároveň klasika, takže jazyk vytříbený všechno. Jazyk vytříbený zůstal, tak jak jsem u Karolíny Světlé na to zvykla. Problém je ten, že já se Karolínu Světlou spojuju s venkovskou tématikou, s prostředím venkova. Já jsem nechtěla říct přímo s vesnickým románem, protože jsem nechtěla, aby se to spojovalo s konkrétním dílem. Ale prostě chápeme se a tady to je z Prahy. Tady se to odehrává v Praze. Černý Petříček je takový muž, nemoc vzhledný, zkroucený a má na sobě bradavice, je snědý. Není to prostě žádný elegán, ale má dobré srdce a prodává knoflíky. Zároveň jeho matka má potom bratra, má dalšího syna, což je Černýho Petříčka, bratr. A těsně předtím, než zemře, tak si přeje, aby ten jeho bratr se dal na dráhu faráře nebo vůbec jako kněze. A Černý Petříček jí to slíbí, že na to dohlédne, protože je starší. A zároveň jí slíbí, že se o svého bratra postará, což se o to samozřejmě snaží. Ale největším problémem tady v těch zápletkách je většinou to, že děti jsou k něčemu předurčené bez toho, aniž by se o to sami zasadili, nebo aniž by to bylo jejich přání. Takže
Na snadě je samozřejmě, že první problém, první velký problém je tu tehdy, když se Petříčkův bratr zamiluje. A vzhledem k tomu, že tehda samozřejmě katolický kněz, no ne tehda, on stále katolický kněz, nemůže uzavřít manželství, nemůže mít poměr, tak to byl velice jako markantní problém. Že o tomhle tom je Černý Petříček. Přiznám se, měla jsem jít z akce čtenáře čtenářům a zpátky tam poputuje, protože to není úplně ta srdcovka, kterou bych potřebovala mít doma, jako je třeba Vesnický román nebo Kříž u potoka. Takže Černýho Petříčka jsem přečetla, ale dala jsem mu, myslím, že 3 hvězdičky z 5, protože. No a pak jsem si řekla, že si vezmu něco tak jako na odlehčení a nevěděla jsem úplně, jestli to bude pro mě, protože jsem slyšela pozitivní i negativní ohlasy. A vzala jsem si knížku Továrna na sny. Tohle to je bez, jak se tomu říká, bez vydání od nějakého konkrétního nakladatelství. Je to blogerská záležitost, autorkou je Annie Sonč. A tuhle tu knížku napsala a vydala samonákladem. Vychází to tedy z jejího blogu, který nevím ani, jak se jmenuje, možná Annie Sonč, nevím. Ale je to o jejím životě, jsou to takové ty... Já úplně nechci říct, že je to seberozvojová literatura, ale jsou tam shromážděny příběhy, které rozebírala na blogu, na Instagramu, které se vázaly k jejímu životu, o tom, jak ona se po střední škole, si troufám tvrdit, odstěhovala na nějakou dobu do Anglie, kde pracovali se svým přítelem, současným manželem, s Lukášem. Potom snad byli v Thajsku, pak byli na Bali a ona vám tady dává takové ty svoje zkušenosti, předkládá a to, co si z toho vyvezmete, to už je jenom na vás, ale je to velice pozitivní člověk, velice pozitivní čtení jako takové. Mně se to ohromně líbilo. Dokonce jsem úplně porušila všechny zásady, které v této knize jsou, protože vy třeba čtete a pak je tam dvoustránka, kde je napsáno a teď už si běžte odpočinout, běžte dělat něco jiného, nečtěte si už. No a to já jsem nedokázala, protože mě to skutečně zaujalo. I když je to místy nespisovné, jsou tam místy třeba chyby, takové jakože, no právě ty nespisovné, ale je to ohromně lidské tím stylem. A já nevím, co bych vám k tomu víc řekla, tuhle knížku si musíte přečíst, abyste si na ní udělali vlastní názor. Pokud máte podobné smýšlení, takové trošku volnomyšlenkářské, takové jako bohemštější, tak určitě tahle knížka může být pro vás. Já jsem ji dokonce navrhla, aby jsme ji koupili do knihovny, protože jsme ji neměli v knihovně a byla jsem líná si ji objednat, protože jsem právě nevěděla, že se mi bude líbit. A jsem první čtenář, který v knihovně přečetl, ale 100% jsem si jistá tím, že ji budu doporučovat dál. Takže Továrna na sny za mě 5 hvězdiček z 5. No a když jsem byla u té blogové sféry a u těch blogerských knih, tak jsem si řekla, že sáhnu zase po knížce, kterou jsem dostala na recenzi od Mladé fronty a tentokrát je to Moje baby Amerika, co vám nikdo neřekne o životě v cizině. Napsala to Jana LeBlanc a jak říkám, vydala to Mladá fronta. A když jsem si tuhle tu knížku rozbalila v balíčku, tak jsem si říkala, no tak tady se asi trošičku sekli, to asi nebude přímo jako cílovka pro mě, to mě nebude bavit, protože se přiznávám opět, že já nemám ráda téma Ameriky. Nemám ráda vůbec jako všeobecně, asi z principu spíš, vím, že je to můj problém. Nemám prostě ráda americkou kulturu současnou, nemám ráda takový ten konzumní styl života, ačkoliv miluji přátelé. Bum! A tak jsem si říkala, že prostě tohle se mi nebude líbit, že to vím předem. Prostě o ženě, která se vdá za Američana, přestěhuje se tam a co? A? No a opak je tedy pravdou, protože tahle knížka se mi líbila moc. A ačkoliv to není úplně hubeňour, tak já jsem ji zvládla přečíst za 2 dny. Protože se mi prostě líbila. Musím říct, že ten styl psaní byl velice uvolněný, byl svižný, byl vtipný, nebyl to stupidní. U některých knížek tady toho typu mi přijde, že už to je takové, že jako na blogu to může fungovat, ale na papíře už to nedává takový smysl. Ale tady se to nestalo. Navíc je tam senzační recept na banánový chlebíček a ten si musíte zkusit upéct. Tuhle knížku doporučuji a opět dala jsem jí 5 hvězdiček z 5. A tohle se skutečně hodně povedlo. Když už jsem byla teda u Moje baby Amerika, tak tu jsem četla právě na dovolené a přečetla jsem ji za 2 dny. A když jsme jeli na dovolenou, tak jsme poslouchali audioknížku a to jsou Černobílé prázdniny. Tohle to je zase recenzní výtisk, který jsem dostala od portálu.
Je to pohádka sice, ale je to velice milé. Je to příběh o chlapečkovi, který se setká s jezevcem, který se jmenuje Petr. Jde tam hlavně o to, že ten chlapeček, který se jmenuje Honzík Meles, je městské dítě, které nepřijde úplně do styku normálně s přírodou a takhle. A je často nemocný, pokašlává, vykuckává, všichni to asi známe. No a jednou si ho vezme jeho prateta Slávka k sobě na vesnici do chalupky, kde žije obklopena přírodou a zvířátky a tak. A on najednou zjišťuje, jak je mezi nimi šťastný. A pak se seznámí právě s tím jezevcem Petrem. Zjistí, že mluví jezevec Petr a že rozumí řeči i ostatních zvířátek. A je to strašně milé, je to moc hezké ve chvíli, kdy víte, že jedete právě do nějaké chaloupky na dovolenou, což my jsme zrovna jeli. A tak vás tak krásně jako navnadí. Takže tady ta knížka, určitě velké doporučení, no, audio knížka. Věřím tomu, že bude hezká i v psané podobě, ale v té audio nás úplně dostala a 100% ji budeme chtít poslouchat znova a znova. Takže Černobílé prázdniny doporučuji pro všechny smýšlející tak jako přírodně. Potom knížka, kterou jsem četla v knihovně kvůli, řekněme, nějakým těm dětským čtenářským klubům, ale věřím tomu, že tohle je knížka, která se nevěnuje nebo nezasahuje jenom tu dětskou sféru. Je to komiks. Opět komiks od Petra Kopla, tentokrát Pes Baskervilský. Takže tématika Sherlocka Holmesa. Četla jsem psa Baskervilského i v originále, ne v originále, jako v angličtině, ale jakože prostě původního psa Baskervilského, normálně v klasické podobě. A musím opět říct, že Petr Kopl perfektně vždycky vystihne ducha té knížky. Něco vynechá, ale přesto zanechá to důležité. Bylo to perfektní. Ilustrace, suprové, příběh, dokonale se držící. Ten pes byl hnusný, že jsem se ho bála, jenom jsem to viděla. Navíc se mi strašně líbí to, že Pes Baskervilský a Drákula, kterého jsem četla vlastně minulý měsíc, tak oni tam mají jednu stejnou stránku. A to jsem pochopila až teď, že oni se tam vlastně střetnou, takže to je suprový, že si to takhle jakoby můžu k tomu ještě připojit. Mám připravený další komiks od Petra Kopla, takže ho v září asi očekávejte. Doporučuji, fakt doporučuji a stále přemýšlím, jestli ty komiksy nebudu sbírat. Pořád, to zvažuji. No a poslední knížka, kterou jsem přečetla, začala jsem ji číst na dovolené, dočetla jsem ji doma, je úžasná, vele úžasná, opět 5 hvězdiček z 5 pro mě, ačkoliv zase četla jsem komentář, který k té knížce byl velice kritický, tak mně se to tak strašně líbilo. Je to 1793, Vlk a dráb. Je to knížka od švédského autora, který se jmenuje Niklas, snad Ochdak, snad se tak čte. Vydal to nakladatelství Argo, je to novinka, já jsem to dostala na recenzi od ČBDB, takže zase recenze už je napsaná, záleží teď na tom, kdy to vydám, jestli už bude i otištěná normálně. Tohle to je historická detektivka v uvozovkách, protože je úplně jiná než všechny historické detektivky, které jsem dosud četla. Pokud máte rádi takový ten styl Vlastimila Vondrušky a Jana Bauera, tak tohle to nebude úplně pro vás. Tohle je hutné, temné, takové gotické, je to morbidní, je to nechutné chvílem, fakt jako nechutný. Ale přesto mě to neustále nutilo číst dál a dál, bylo to perfektní, je to strhující čtení, fakt úžasný. Je to rozděleno na 4 časové roviny, dá se říct, ale jakože volně propletené, jaro, léto, podzim, zima, ale pokaždé to sledujete z pohledu jiného účastníka. To základní gro knížky tkví v tom, že to nebyla vlastně ani stok, ale prostě je to nějaké rameno řeky, které protéká Stockholmem, tak v té řece bylo nalezeno, vyplaveno torzo mužského těla, které vlastně nemělo ruce, nemělo nohy, nemělo oči a nemělo jazyk. A protože vrchní komisař, nebo ne, asi komisař se tomu tak neříkalo, ale ten vyšetřovatel, který prostě byl ve Stockholmu, měl být odvolaný, tak to chtěl smést ze stolu, ať prostě má čistý stůl ve chvíli, kdy odchází ze své funkce. Ale to by se toho nesměl ujmout Cecil Winge, nevím, jestli se tak čte, který je to vyšetřovatel, který má souchutiny, dá se říct, že vlastně jako mele z posledního v uvozovkách, má prostě jako pokročilé stádium souchotin, ví, že brzy zemře, ale má velmi vyvinutý smysl pro spravedlnost a rozhodne se toho případu ujmout a vyšetřit, kdo tady to zvěrstvo mohl spáchat. No a na pomoc mu je přidělen, nebo on si ho možná sám vybere, to se zase nepamatuju úplně, jak to bylo,
ale je to dráp, který se jmenuje Mikkel Kardell. On je to bývalý voják, který taky snad, ne snad, ale určitě přišel ve válce o ruku, a takže má jako dřevěnou. A právě díky tomu, že už ví, že on je ostřílený, že je to veterán, že nemá úplně jako pozitivní vztah k těm svým autoritám, tak si ho vybere a rozhodnou se tu vraždu vyšetřit a objasnit. Strašně se mi to líbilo. Nejenom, že první sledujete teda tady ty dva, jak se do toho nějak tak ňuflaj, potom najednou sledujete mladého muže, který to všechno spáchal, a vy na konci se dozvíte, ježíš, tak proto tam byla ta zmínka v tom prvním, v té první části. Ve třetí části zase sledujete dívku, která potkala toho muže, který to spáchal, a zase se vám k tomu něco nabalí, takové to aha, no a ve čtvrtém už se to celé jako rozlouskne. A je to perfektní. Tahle ta knížka prostě zůstává u mě v knihovně. Věřím tomu, že si ji budu chtít přečíst ještě jednou. Ačkoliv, jak říkám, někdy mi z ní bylo trošičku fyzicky špatně. Ale prostě stála za to. Nemám moc ráda tady ty švédské věci, typu jako Stieg Larsen, asi. No, dobře, chápeme se. Nebo prostě jako severské detektivky. To mě nebere, ale tohle to bylo perfektní. 100%. Tak, a to byly všechny knížky, které jsem teda přečetla nebo vyposlouchala za srpen 2019. Napište mi určitě dolů do komentáře, jestli jste z nějakou z těch knížek četli. Jestli vás zaujala 1793, jestli se do ní chcete pustit, protože já vám ji skutečně jako z celého srdce doporučuju. A jestli máte třeba malé děti a posloucháte taky audio knížku a jestli mi nějakou z nich nedoporučíte. Tak, to bude teda pro toto video všechno. Mějte se moc hezky a uvidíme se zase brzy. Na viděnou.